Muito obrigado. Dlouho Brazílii, jsme v Brazílii. Tak on tam pije jedno kafe za druhým, že? No. No. Hey!
Hey, for the freedom's sake, I want to break your soul.
Máme tu milou povinnost zahrát. Teď pokládám, že to je oslovenec, tady k narozkám, takže takový malý překvapení. Je to pro nás čest, samozřejmě. Dokonce tam starší paní si vytáhla telefon, nevím, jestli volala, nebo si mě točila, nebo nás teda, tak to je... To je co říct, babičko, děkujem. Tak jste si pár pecek, takže snad si to užijeme společně. A jdem dál. 1, 2, 3, 4, come! We'll be right back.
pravda, nejlepší vzít auto, jasně. Ale zrovna se bude s tím. Já myslím, že je pravý čas pro všechny dámy, aby jsme to šli s oslovencem, protože ho čeká jedna speciální skladba, a sice ze solového alba pana Bruce Dickinsona Tears of the Dragon. Yeah.
jsem vlastně měl výpad, jak se ho s vámi zmenuje. Michal? Michal! Michale, nevím, jestli všechny dívky, že mě jsi se mnou za ten čelistu stihli. Ještě ne! Do rána je čas dost a teď už nebude žádná pomalá, tak bude si jenom, já si to nevadí. A my jsme to tak rychle zvolit. Já jsem jenom chtěl říct, že když jsme před 16 lety začínali, tak jsme vlastně byli účastní ten revival, ale prostě fanoušci a lidi chtěli main. Jak kdyby Bruce prostě neexistoval, že jo? A tak jsme se přeorientovali. A asi jsme byli dobře. Jestli za nás ještě nebylo, tak máš tu čest, vlastně ten set je vlastně opravdu koncertní, vlastně, jak to normálně hrají, takže aby si nemyslel, že jsme tě nějak ošidili, v žádném případě. Takže další pecka, Peťo, go!